Tak, dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Tady mám první dva hosty, koukám. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Pavle, všechno nejlepší k narozkám. Děkuju. Všechno nejlepší přišlo právě na můj stream, takže úplně v cajku. Všechno nejlepší, kamoši, ahojte. Dobrý den. Ještě Vojta by mohl přijít, no. Když se bavíme o těch nejlepších. Jak to chceš udělat s kamerama, jenom mi to prostě tak jako nazvaš, mi to nikdo nějak moc neřekl. Hele, ta kamera se bude ukazovat v tom webovém prohlížeči, takže úplně stačí si zrušit tvoji webku v OBSku jako zdroj, prostě ho deaktivovat. Já jsem kvůli tobě udělal, že nestreamuju, abych to měl všechno v pohodě. Jo, takhle, aha. Je to aha. Tak. No, tak pak vlezeš na tu stránku a měl bys tam tu kameru vzít jako zdroj. Ok, jdu to hnedka udělat. Jinak Martin Rota mě rejdnul, dobře, děkuju moc, Martine. Děkuju. Všichni chválí tvoj vhled do Ukrajiny, včetně mě. Já si k tomu jdu zase stoupnout. Uj, čaute. Zrovna tady budeme mít znalostní soutěž, znalostní game show. A jenom musím si otevřít další OBSko. Jo, počká, to musím deaktivovat, že? Jo. Děkuju. To je vždycky takový náročný proces trošičku. Jo, ne. Tady to máme zase novou herní show, jestli znáte Riskuj, tak vám to bude velice povědomí. Velice povědomí, já to jenom se musím dostat, je to zase trošku jiný. Trošku náročnější. Ale bude to, měl by všechno nastavený. Šmora. Tak, moderátor, kamera, virtuál kamera, ok, já tam jsem. Tátor. Jo. Tak. Takhle to vypadá. Tady vpravo bude Vojta, Metla a Fluff. Je mi slyšet? Haló? Já jsem to tady. Signál. Je to už jde z tech support, dobrý. No. A prostě je to jednoduchý, je to jak Riskuj, budou vybírat různé kategorie otázek za různý počet bodů. Moment, co tu otázku přečtu, nebo co jí přečtou oni, tam můžou zmáčknout tlačítko a první, vlastně kdo to zmáčkne, tak může odpovídat. Když to uhádne, tak dostane body, když to neuhádne, tak se mu ty body odečtou. A na to jsme zapomněli. Frantou, kurva. Děkuji za resub, 20 měsíců, děkuji moc. No, takže odečítat body budu muset ručně, to vypadá. Nebo chlapíčku, budeš to, nepočkej. On to možná půjde naprogramovat ještě. No to možná půjde ještě naprogramovat. Já se zeptám. Franto! No? Ale když ty tlačítka si naprogramuju na minus 10, tak budou se tím ty body odečítat? To se uvidíš, pravděpodobně ale jo. Ty nevidíš moji kameru, Pavlíku. To nás dělá úplně vidím jinou tvoje kameru. Ruce. Vidím tvoje ruce. To je úplně jiná kamera, ta vůbec tam nemá být. Ale já už jsem nazděl kameru, já tam nejsem nikde. Je
Hlavně slyším ono... úplně všude. V lavce tam cuká ty vado, jak by byl Samara, okej, okay, to bude zajímavé. Já to mám krásně. No. Je se nic necuká. Si to nesnese tolik krásy naraz. Já si taky myslím. To tam ještě ani není celý. A já tam jsem... Já budu muset vysílat jako nějak takhle asi, počkej. Pošte automaticky. Můžu to ještě nějak jako změnit tu kameru, když jsem evidentně vybral blbou? Jo, dáš F5. F5. Ježišmarja. No, nazdar! Nazdar. Je něco? Něco? Jo, dobrý. Dá se to. Jinak máš strašný echo. Echo tam já se... vím, já jsem tady řešil s Fluffem, ani Fluff to nedokáže vyřešit. Dokážu. Já mě neposloucháš, co mám dělat? Já tě poslouchám, ty to děláš blbě. Dělám přesně, co jsi mi říkal. Já budu plakat. Přesně ty kroky. Máš nějaký mikrofon ze zvonbuku úplně? No teď se teď doufám, ne, teď na Discordu mě slyšíš, na Discordu já bych měl mít mic normálně to, ale tam je to debilně nastavený v rámci zvuku jako takovýho. Je se to prostě nějak strašně debilně tady rozjebkalo a já mám to chutí vzít kladivo a dát tomu trošku jako lásku. Zkusím to takhle menší sensku. Už by to mělo být lepší? Jo, rozhodně. Hele, ono to, jako ten váš program si bere vždycky jenom první volbu, já potřebuji vybrat tu kameru z toho, co to vybírá. To Fluffe, vybírá máš Chrome? To je v horní kamera, že to bere divně. Fluffe, máš Chrome? Já jsem to teďka pustil přes Edge, protože ten je blbus, Dory, ale dobře, půjdu to přes Chrome. Teď bych měl být slyšet, jako kdybych byl vedle tebe, Pájo. Uh-huh. A šeptal ti do úška. Pásno. Nech si čvachtat. A teď mi řekni vedlo, kde je Vojta. Ať zapnul stream, ne? Aha. Já nevím, jako, teď jsme byli domluveni, že na 8 mi to dneska i říkal. I mi to povídal, čekaj, si to tady nafackuju, že já mám dvě duos los cameros. Jinak za mnou vidíš Fluffa, seznam se, to je fialový Fluff. Aha. Co to prdela je? Nevím, ten parchant mi to přinesl k narozeninám, hodil to před dveře zpátky, to nechce a utek. Já jsem utekl, já jsem zazvonil a utekl jsem, ale vyfotili mě, já jsem nestihl dost rychle utíkat. Je to něco, co prostě strašně chceš, obrovský a strašně neskladný. To je prostě židle. To je vypadá, tak, je to velký jako... opěradlo. Je, věř tomu, že je to velký jako Fluff. Je to fakt velký. Yeti. To je Yeti. Nechceš ho k narozkám? Takový putový narozeninová věc. Já ho stejně někomu nadělím zase na příštím narozkám, vole. To jednou obejde nás všechny. Čau, Vojto, děkuju, máš info na Facebooku. Všechno máš na Facebooku, dojdi na můj Discord. Já tam jsem, trhaně lesem. Jo, paráda. To je v pohodě. Ahoj ty kamoši. Fluff je moc 4K, ty vado. To určitě nezvládá ten web. Tam to musíš přestat stahovat. Přestaň stahovat, ty čuňárny! Jsem chtěl, aby to bylo jako, že aby jsme se bavili na úrovni. Tak to seš ve spatný společnosti, vole. Unga bunga. Pito. A Pavle, takže ty teďka máš jako 32, všechno nejlepší, a čím budeš mít víc let, tím delší ty streamy budou? V 50 to bude poslední stream. To nevím ještě. Já jako začátečník se vás, Matadoru, na to musím zeptat, protože mě je teďka 42, ale tak asi ve vašich šlepích nepůjdu, jako na to kašlu. Já bych to klidně dál, aspoň se během toho můžu díl vyspat, víš co? Ha. Když dám 40-hodinovej, tak prostě si dvakrát u toho skrupnu. Takže ale to ještě jako nejde, to... nepřemýšlím nad tím, no, jako nechtěl bych z toho dělat tradici.
Dobře, ale je to hezká tradice a navíc děkuju, že jsi mě pozval. Kdo tady nebude? Vojtěch a kdo ještě? Jo, čau, gáčové. Ahoj. Ahoj to, nazdar. Čus, Pavle, můj hochu, všechno nejlepší, Pavle, tvým 32. narozeninám. Víš, abych na to zapomněl, tak to musím říct hnedka na začátku našeho segmentu. Nebo třeba, kdyby byl ten segment hroznej, tak to musím říct hnedka na začátku, aby potom jakoby už to nebylo, rozumíš mi, že už jsem nahněvaný na tebe, protože jsi vyklepl v Pamel Party. Pavle, přeju ti vše nejlepší ke 32. narozeninám, přeju ti hodně sabů během tadyhle z toho septembru, ať to pevně drží tvé manželství, ať ti šediny se nerozšiřují, ať nemusíš kupovat širší sluchátka a... Hodně nervíků s novýma konceptama, shows a hrama na Twitchi, bratře. Krásný přání, Vojto, děkuju moc. A já děkuju samozřejmě, že jsi dorazil, ty vado. Jo, ale to mě fakt překvapilo, že by si vzal game show takhle. Já jsem reformovaný, no dobře, nejsem, ale jako to, ale víš co, to jsem slíbil, takže já jsem rád, že mi to lidi připomněli někde předevčírem. Říkám, ano jo, ty vole, to je zrovna Starfield, říkám, v pohodě, ještě jsem dostal ten Early Access jako jedinej. Jinak bych dneska seděl u Starfieldu. Ahoj Vojto. Čus, čau Štěpáne. Ahoj Vojto. Takže říkáš, že Starfield intro se ti líbilo, jo? Hele, jako měl jsem 9-hodinový stream, jsem dlouho neměl takhle, no, jako zahučil jsem do toho docela rychle. Vojto, já jsem to taky dělal 7 hodin a žádnej bug, měl jsi něco, já ne. V obchodník se mi v konverzaci seknul do stěny, ale jenom to jako vypadalo divně. Jeden enemák mi levitoval ve vzduchu a ještě jeden bug jsem tam měl. Ale fakt nic jako game breaking, jenom ty vizuální bugy, co vypadají jako vtipně, ale nerozbíjejí tu hru. Mě jako za 7 hodin fakt jako nic, jakože jsem si říkal, je to od Bethesdy toto. Jinak jako, jinak žádnej crash, nešel jsem pod nějakých 80 fps na ultra, takže jako vlastně jako docela dobrý, no. A víš, že kdybys už měl připojený nový komp, tak bys třeba nešel pod nějakých 140 fps? Já si myslím, že ne, to je tím creation enginem prostě vyjebaným, protože to je 20 let starý engine a ono i tak, kdybych měl na 140 fps, tak stejně prostě ty animace a ty obličeje budou vypadat zastaralé. Ty právě prostě Skyrim s lepším nasvícením. My jsme nešli pod 120, my jsme to fakt jako pod 120 ve 4K v ultra rozlížení, to jako jelo úplně bez problému. Hele, mluvte pozitivně o Starfieldu, já mám v chatu jenom Toda Havarda s pistolí, co míří na mě. Jako vyloženě ten emote tam je furt, když mluvím špatně o Starfieldu. Ajajajajaj. Bylo to vynikající. Ne, ale bylo to dobrý. Za mě příjemný překvapení. Já mám smlouvu s Bethesdou do prdele. Starfield je skvělý a PlayStationáři mají strašnou smůlu. Měl by závidět. Všichni máte smlouvu s Bethesdou, vole. Samozřejmě ne, abyste o tom mluvili jinak, než sami cítíte, ale... Já se cítím, že to je hra roku a Todd Howard je nejkrásnější muž v Kalifornii. A já jsem slyšel čačing. Tak proto jsi měl ten jako jedinej, ten exkluzivní. Já jsem toto nedělal a proto jsme to neměli. No, no. Tak to je ten důvod. To je ten důvod. Velmi nás uč. Vojto, velmi nás uč. Děkujeme. Kruci, takhle se to dělá. Dále, Dan Vávra ale dneska dal první jedinou validní recenzi Starfieldu, že to pustil a za 60 minut mu to už třikrát crashnulo, tak top komentář vylajkovaný tam je, to se mi přesně stalo u Kingdom Come, když vyšlo. Já jsem jednou taky posral u toho, já jsem to jednou taky jako dost posral tím, že jsem si to omylem nainstaloval jako na, ne na SSDčko, ne na NVčko a ten loading jako tam to se sekalo, tak jsem to okamžitě přesunul a pak to bylo už v pořádku. Takže myslím si, že to SSDčko je fakt jako minimum téhleté hry to mít. Jo, to určitě no. A jako kde má SSD v roce 2023. A to tam jako jakoby SSDčko už mají konzolisti, rozumíš mi, to už prostě to už je standard. A jo, tak já ve svým počítačem jako prostě velký 16 terovina, takový ty, tam odkládám všechny velké věci, já jsem tam prostě šupnul, no. Stalo se. Já nemám tady vůni Toda Howarda v chatu, jak někteří. No, já jsem si zjistil, jakou používá voňavku a teďko jí mám taky. Jeva. Takže nejseš jenom krásný, ale i krásně voníš. No a doufám, že to bude fungovat na slečny, ale mám takový pocit, že až se toho nadechnu, tak se začnu třeba jenom bugovat do stolu nebo něco. Mě moje žena zakazuje krásný vůně, abych jako, že už jsem moc krásný a to tak aspoň tohle to jako nesmím mít, víš, abych... Jsi moc krásný, to si vidíš. Právě se toho nadechnou, začnou koukat na tebe, jak to NPCčko v Bethesdí hrách, ty si nebude přerušovat oční kontakt. To bylo trošku creepy, no, ale pěkné to bylo. Edoring fan se z ní stane. Ale já vím, že jsi oslavenec, ale jsi nejhlasitější z té místnosti, jako by far, takže si jenom lehoučce stáhnu. Jo, tak to je na tobě samozřejmě, jak to máš nastavit. Jak Vojto, nechceš si tu kameru provozdit? Jo, jako já jsem se přišel se zeptat. Pavle, uneseme tolik krásy?
Ne, v pohodě, já tam klidně dám. Jako ne, já jako... Já znovu, ať mi tam vyhodíte. Metla, Flav a Vojta na jedné stránce, to asi jako spadne, no. Volit přístup. Ty mám monitor. Doufám, že Franta to připravil na to pořádně. Dej si nás jenom doprostřed, ať ti nepřevážíme monitor, ano. Franta je náhodou bourák. Hele, a to, jo, co tam mám vybrat jako soubor? Vyber tam... Ne soubor, kameru, přepneš na kameru, ne soubor. Jo. Ale já jsem tam připojil kameru, stejně to pomůžete soubor. Musíš vypnout v OBSku. Musíš vypnout v OBSku kameru, aby tam byla nějaká dostupná v tom prohlížeči, pak se ti zprovozní kamera. Oh, no! Jako na tý stránce budeš vidět, takže... Virtual kamera a dej tam virtual kameru a můžeš mít i OBSko, i stream, i to všechno dohromady. To je na mě taky možnost, no. Ty jsem to vůbec nepochopil, počkej. Flav je zalagovaný. Já si jim laguju, ale to u mě jsem v pohodě. A ty nestreamuješ. Nestreamuju. Už nám furt nejde dát. Ale u mě jakože v tom náhledu a boku. Nebo si nainstaluj do telefonu Droid OBS, někam si ho postav a namyslí ho na ksich, tady tak. Počkej. Tak. Já to za chvíli budu. Já musím najít vhodnou profil. Myslím, že ji mám. A já jsem v týmu s Pavlem, protože my dva nemáme čepici. Aha, počkej. Tam dal ten soubor. ale tady jsem krásnej, počkej. Pavle, čemu se kurva směješ? Co ti přijde funny? Co ti přijde funny, máš nějaký omígl? To je fotka, vole. Já bych chtěl vidět tu v Kaufland mikině, ty vole. Ty pičo, to jsem dělal neuvěřitelný rys, já jsem vypadal jak bílej Kanye West. Vojto, já si teďka si dám s tebou jako takovou challenge, jo. Pokud mě porazíš tady v této hře, ani nevím, co to bude, bude to jistě pěkné, tak ti nakreslím profilovku jako ilustrátor. Já no, sám ti nakreslím profilovku, abys už konečně něco měl. No, pak budeme hrát ty Pummel Party, ne? Jo. Podle programu. Ty jsi nějaký pohublý v obličeji. Ty držíš fitness režim? Já držím fitness režim. Pojďme se o tom nebavit dál. On se jenom odstíhal. Počkáme, Vojto, takže webka nebude, nebo? Jo, já přemýšlím, jak to tam dát, aby jí mohl mít v OBSku a zároveň tady zajebat, tady, víš, co jsem. Jako, víš to, budeš streamovat tu stránku, kde bude tvoje webka, takže v OBSku ano, jo, vlastně, nemusíš. Máš pravdu, tak počkej, jak já to tady zajebat pryč. Určitě to bude fungovat. Tak jak nás poslouchám, Pavle, tak si říkám, jestli ty 32 hodiny ještě není jako málo na tenhle stream, jestli to jako stihnem během té oslavy, tak 32 hodiny. Ale jako původní plán byl to zandat dvakrát po sobě, to diskuji, ale nevím, jestli by si měl jedna sada otázek stačí evidentně, takže úplně krásně to stíháme tu jednu sadu. Já... Proč mi to furt nechce přístupnit tu kameru? F5, Vojto. Já se snažím, já jsem dál F5, ale stejně mám tu kameru vypnout. Jak tak tomu hranit co novou záležku vytvoř. Novou záležku, ten Chrome to občas neaktualizuje. Bo Alt F5, nebo jak se mažou, resetují ty cookies. To cache. Já nechce povolit tu kameru. Jaký musíš odstranit z OBSka? Jak moc musíš odstranit z OBSka? Musíš deaktivovat zdroj. Ne! Tak to asi zdroj. Okej, okay, vlastnosti. Deaktivovat zdroj. A jasný, už to mám. Já úplně vidím. Jak se to skončí, jak si Vojta vypne, vole, stream. Exinko, děkuju moc za 3 měsíce, vítej zpěv, opět se děkuju za 30 minut, ten Vojtěk má nějak kamenný výraz, jo no, a byl trochu podobraz, že? Apokalypso, děkuju ti, Pavle, nevím, co bys mě ukazoval občanku, jo, sorry, ty vole, jsem tak prostě, ten Roblox spíčenej. A něco s rukama hodně krát, děkuju za Rýsa, pojď se, zeptal se Stejka, jestli tam neřekl nějak vtip. Hej Metlo. No. Mám tady nějaký požadavek z Donatu, jestli bys neřekl nějaký vtip. Jestli chceš, abych řekl vtip, tak jsme všichni skončili streamovat. Však na to YouTube uděláš furt nějaký vtipy, ne? Opatrně, Pavle, ty si máš vlastně úplně vtipy. Víš, jak je nejoblíbenější transport židů? Špatně, sport židů, transport. On to otočil tak jinak. Víš, kolik lopat se vejde, víš, kolik lopat, ale
mám lagy. Já to nemůžu nastavit! Jak to? Ne, já to mám furt šedý, já jsem to doma deaktivoval, jsem to komplet v OBSku. Mám zařízení deaktivováno. Já už vím, vole. Víš, co dělají židovský děti za komínem? Ne, prosím! Vyhlížej rodiče. Hele, Metlo, ale víš, že Pavel už na jeden narozeninový stream dostal ban za jinačí slovo, prostě už tak jako... Tak ty vole, mají blbý srandičky, tak já jim to vrátím. Už je to dobrý, pájo? Ty moje vtipy stačily, nebo chceš ještě, mám pár dalších? Ne, prosím, Metlo, prosím, přestaň. Přestaň být vtipnej, okej? Okay? Děkuji ti. Počká, že by se mě... Vojtota, kamer... Rám to, pomož tomu Vojtovi! My bychom měli mít nějakou jakože na zabití času, ne? Takovou jako nějakou jako rychlost, než se to nastaví. Jako správní kamarádi, musíme svoje jako kolegu, streamera jako podržet a podpořit, jo? Tak jdem na to. Já mám tu kameru furt shadow, já jsem to přeplnil. To ukážeš to na streamu. Chceš zabít, já tady dělám vtipy a ty mluvíš o tom, že chceš zabít čas. Já jdu zabít čas. Hádej číslo. No klikni vlevo na ten image. 16. 16, jo? OK. Pavle, pojď. Proč to neřek hned, ty vole? Kdo uhodne seriál jako první? 11. 11, pojď. Jo, on tam má game show ve webce rovnou. Tyhle, on má game show v game show. Vojto, pojď, řekni číslo, kdo z vás uhodne první seriál? To bude, to bude Game of Thrones. Teďka je na řadě Vojto. Game of Thrones to není. Vojto, řekni číslo. Ten plamenomé, Temeš. Ale řekni si číslo a pak hádej. Počkej, proč číslo? Je to od kraje, vole. Já vím, a to není jeden obrázek? No je, ale uvidíš z toho víc, když se to odkryje. Pojď. 25, Meš. 25 a teď řekni, jestli to je Meš. Ne, není to Meš. Metlo, pojď, seš na řadě. 19. Aha. Ty králo, to je něco, kde má auto pěkný průjem, ale... Dávej. Nevím, Apocalypse Now. Není to Apocalypse Now, Pavle, pojď. Já vím. Nejsi na řadě. Dobře. 20. Tak pojď, 20. Co dáš? To je Knight Rider. Je to Knight Rider, Let's fucking go. Jo, jak má Vojta, pojď se, jak má Vojta umyslně tu disproporční webku, aby vypadal hubenější. Konečně. Vole, něco takhle zapnulo samo, já se nemůžu sem takhle hubený. Vojta vlastně hubne. Pojď se, jak hubený jsem. Kámo. Slim shady normálně. No tak zase vrať tu kameru do normálních rozměrů a uvidíme, no. Co jsi natočil, Kubo, ty z boku? Já jsem furt velký, já jsem vždycky velký. No ale teď už jsi menší. No já mám opačný problém, ty máš kameru zúženou a jí má se dostáhlou. Se o tom vůbec nebavím. Pavle, to tam je zase dvakrát na té webce. Čas řekni a pustím zase na chvilku hádání, jako jo. Hele, čas vychází úplně krásně, měli jsme stihnout dvě sady otázek, teďka máme úplně na pohodu jenom jednu, ale skvělý, aspoň tady musíme recyklovat. Tady tohle už jste zažili na YouTuberingu, tohle je první díl, kde bude mít onlineovou verzi a hrajete každý sám za sebe, takže vám to nikdo kazit nebude. Takže je to opět, jak to bylo na Starfestu. Máme tady sady otázek, každá je za 10 bodů. Vždycky ji někdo vybere. A když vlastně ji přečtu nebo se ukáže, tak první z vás, co klikne do toho, já tady mám, myslím, tlačítko, vám to resetnu. Stačí úplně jakýkoliv input. Jo? Můžeš kliknout myší, klávesnicí, je to jedno a ten, kdo to udělá nejdřív, tak se mu to rozsvítí. Zkuste si to teď. Mně se to nerozsvícuje nikde. Že Metla byl nejrychlejší. Metla byl nejrychlejší, takže se rozsvítil jako první. Ještě jednou. Dobrý. Jaký, že to je tlačítko? Já jsem kliknul prostě kamkoliv vyšší. Jakýkoliv. Krucinál. Dobrý. No. A samozřejmě, aby se nespamovalo to tlačítko, aby každý se nesnažil odpovědět na všechno, tak kdykoliv, kdy člověk nezodpoví tu odpověď správně, tak místo toho, aby ten počet bodů dostal, tak se mu odečte. Jo, takže sakra. Dávej na to bacha, Flafe, a teď jsi zase v mínusu. Proč je to adresné ke mně? Ty máš zkušenost zlouzenou? Protože víme,
Víme, jak jsi hrál, Štěpáne. Víme, jak to bylo já na tom. Bohužel vím taky. Jsem sám sobě nepřítelem. Dobrý, a já teďka nevím. Já teďka úplně nevím. Počkej, mám tady nějaký scény. Jak dáme rozstřel? Kdo bude začínat s tím výběrem? Hele, Pavle, víš, že vypadáš jak ten? Víš, že vypadáš s těma šedinama už skoro jako ten Fisher, co dělal milionáře? Chcete být milionář? Vypadá krásně. Ale chcete být milionáře. Ale to? Krásně, úplně, jak ho vidím, tak úplně zahýbal s mojí heterosexualitou. Já už Fisher. Já jsem si fakt děsil, co řekneš, Pavel, zahýbal s mou a teď jako co padne z tebe, ty vole. Tak doufám, že jsem jak Čech, ty jo. Myslíš, počkej, jak se jmenuje, Vladimír Čech, nebo? Kurva, no jo, on se jmenoval Čech, ty vole. Pravdu. Já jsem si říkal, jaký Fisher, ty vole, jestli myslíš zahraničí. Já taky nevím, proč jsem řekl Fisher. Že jsi ty Fisher. No to jo, ale někde byl určitě Fisher, ty vole. Tak protože chcete být milionářem, tě evakovalo tebe, no, tak pojďme to. Co mi stalo, a vždycky, když jsem někde na streamu s ostatníma, tak ty vole, chtěl nějakou super cool referenci, jako když jsme jezdili Forzu a já říkám, ty vole, to je jako ten film Le Mans a řeknu, hele, to je jako závod La Manche. To vůbec nevá. Ale znáte počítá, že jo, Štěpáne. Asi myslím, že teďka Pavlovi zamrzla kamera. Ne, dobrý, už je to dobré. Ne, nezamrzla, jsem se jenom koukal, jak vypadá Vladimír Fisher, ta Fisher. Vladimír Čech dneska. Okej. Hej, proč mi někdo poslal 500 korun? Já děkuju všem za donaty, teďka za resuby budou během show mutnutý, protože nechci, aby to do toho lezlo, aby to kazilo, samozřejmě potom všem poděkuju, jo. Vole, Čekloudovi lidi, tobě Mad Monkey, tak teďka posílej tobě prachy za Pavla. Hezky, no. Tak, dobře. Moment, co řeknu teď, tak první, kdo zmáčkne to tlačítko, tak vybírá jako první, jo, ale kdo to začne předtím, tak vypadává. Sakra. Okay. Takže já to resetnu, připravte se, na ní se mačkejte. Dýmu mínusový body. Já jsem ulil start. Tak Flav to nebude. Dobře. Tak už jenom Metla nebo Vojta. Já jsem kliknul omylem do obrazovky, já myslel, že musíš být v obrazovce. No, tak začíná Metla. Metlo, jaká je tvoje první otázka? Jaká je tvoje první otázka, Metlo? Já vůbec to myš držím, ty vole. Bizárek za 10. Jo, moment, asi musím najít produkci. Bizárek za 10, ty vole, Kuba, aby tam nebyla tvoje profilovka. Bizárek za 10, dobře. Počkáte to. Jo, on je bizárek, já myslím, že bazárek. No. Kasma nyní velice známý svými pranky, se poprvé dostal do širokého povědomí v roce 2011. O které celebritě chvíli v té době kolovala zpráva, že Kasmu brutálně napadla? OK, Flafe. Slávek Boura. Ne, to není správně. Kdo byl druhý? Nikdo nebyl druhý? Ne, nikdo není tak blbej. Tak prosím. Nikdo nechce tady tohle zkusit, jo? Já jsem slyšel Metlu několikrát říkat, že by Kazmus byl, ale ten se nepočítá jako celebrita. Přesně tak. Takže nikdo nechce odpovědět. Já jsem chtěl! Takže já jsem se kvůli jak Justina Bieber, a ten už byl. Ty jsi odpověděl, no, počkej, Jo, můžu tam osa minus, dobrý. Mimo bych si zkusil Vémolu, ale... Slávek Boura to nebyl. Zkusit můžeš, proto se tomu říká Lísku. Vémola to byl protrvá 11 relevantní, vole, to nebude moc. Dobře, takže nikdo. Jednalo se o Rytmuse. Tak, takže Metla může vybírat znova. A o co vlastně hrajem? Tak Bizárek za 8, ať jsme u té zábavy. Bizárek za 8, dobře. Kdo vyhrál první řadu Lighthouse? Já to nedokoukám. Já jsem jako furt přihlášený, ale vůbec, já jsem neviděl jedinou epizodu první série Lighthouse, neviděl jsem jednu jedinou. Já taky ne. Opravdu ne. Bylo by to tady nějaký timer, který by ti odečítal čas. Aby jsme věděli, kolik máme na odpověď. Jsem neviděl jedinou epizodu Lighthouse, o čem mluvíte. Dobře, je to... No, Faf? Teďka to byl Slávek Boura. Okej. Já vím, Flafe, ale... No? Jo, Vojta byl druhý. Byl to Jenis, ano, přesně tak, byl to Jenis. Ale nechci koukat do chatu, ty vole. Ty vole, ten byl ale jediný dobrý, vole. Tam všichni ostatní byli na přezdržku Jenis. Ten byl můj favorit od té doby, kdy
ležel takhle v té vaně, úplně v zaledovaný a měl pocit, jako že chce umřít. Pánové, matematika, minus 18 a plus 8, jo? Jenom mezi námi děvčaty. Jo, pardon, ano, ano, já si myslím, že to je zase desítka. Já mám minus 20. Protože odpovídáš blbě, Flafe. Ty už to hraješ po druhý a furt si to nepochopil. Ne, po třetí to hraješ. Já to vím, ten Lighthouse, protože to je jediná epizoda, kterou jsem viděl, protože jsem ji pustil na prvním rande. Skvělý. Aha, tak to rande vyšlo? Něco jako když jsi ukazoval, vole, tuho tu handle, jo? No, to bylo hned potom. Skvělý, vole. Dobrá, tak Vojto, zodpověděl jsi správně otázku, tak vybíráš teďka. Dej mi prosím popkulturu za 5. Počkej, a když vybírám teďko tak to, tak musím taky mačkat to tlačítko? Nemusíš. Okay, dobrý, jenom vybereš otázku. Za 5. Počkej, ale tak nemačkej to. Ne, sorry, já jsem cvikal do obrazovky. Já já si taky myslím, že by to měl být třeba jenom spacebar, nebo tak něco. No jo, to by bylo. Jakýkoliv input, tak. Ve kterém roce byla odvysílána první epizoda South Parku? Slávek Boura. Já bych řekl Slávek Boura. Podle mě to byl rok 1998. Ano, je to správně. To je pravda. Vlastně já si myslím, že to bylo po Columbine, ale ono to bylo ještě před ta první série. No. To je přirovnání do pčiny. No tak oni teď tolik minusů. Jako dobrý, Flafe, teď můžeš vybírat. Zeměpis za 8. Zeměpis za 8. Jak to vypnout? Jak se jmenuje hlavní město Malty? Můžu zavolat Opatovi? Aha, takže opět Flaf. Malta. To je špatná odpověď. Tak takže, sakra. Takže Flav jde zase ještě víc do minusu, než byl předtím. Tak pak jině Flav. Kdo jiný chce odpovídat? Opatov se to jmenuje, vole. Velké Opatovice. Ty už nemůžeš, Flafe. Pardon. Jsem furt přihlásený, mě to zmátlo. To jsou otázky, tyve. Počkej, ještě s nulou budu druhý. Nikdo další nechce odpovídat? Nedomluvili jsme se s tím kýkem. Jedná se o město Valeta. Tak, Flafe, můžeš vybírat znova. Zeměpis za 5. Vypněte mě, jak to máš. Zeměpis za 5. Jo, počkej, sorry. Ano. Dobrý. Zeměpis za 5. Který z kontinentu země je největší? Flaf, to je spamer. Ano. Euroázie, ale jestli to bereš jako kontinent, tak Ázie. Ano, jedná se o Ázii, to je správně, to je správná odpověď. Vykopává se postupně ze svýho hrobu. Se tam zase se Slávkem Bourou zahrabe. Takže Flav zase, jo počka, byl za 5, takže minus 16. Jak minus 16? Minus 16, ano. Moc riskuješ, Flafe. Tak, jaká je další otázka? Dáme česká historie za 5. Česká historie za 5. Vypni mě. U které české památky se povídá, že při... Já jsem to umačkal dřív než to, já jsem dávno svítil. Je to Karlův most? Ano, je to Karlův most, přesně tak. Ale bože, já jsem rodilý Pražák, let's fucking go! Já jsem byl znevýhodněný. Jsem čestný občan Řepory, říkal... Takhle, aha, to je dneska každej pomalu. Já jsem strašně nesvítil. To je divný, Flafe, asi prostě Vojta měl rychlejší klikání. To jo, no. Na kameře svítil. Tak jo, vybírá Vojta. Poprosím herní znalosti, ale dejme to lightly season, dej mi 2. Okej. Okay. Vojta až teďka zabředne do té kategorie, kde bude asi dominovat. Herní znalosti za 10, dávám reset. Která hra je považována za první konečně úspěšnou arkádovou videohru a zároveň za jednu z prvních videoher vůbec. Je to Metla první. Ty vole, teď otázku. Úspěšnou komerčně byl Tetris, ale první byl Pong. No, ano, jedná se o Pong. Dobrá práce, Metlo. Vyhráváš 2 body. Tak já vyzkouším poprvý. Aha. Po druhý, prodáno.
Tak, dva bodíky pro Metlu, Metla může vybírat. Tak se dám herní znalosti za 8. Slavek Bruno. Ty vole, herní znalosti za 8. Jak se jmenuje hororová videohra z roku 2010 vyvinutá firmou Frictional Games, která je... OK, Vojta. Vole. Amnesia The Dark Descent. Ano, přesně tak, je to Amnesia The Dark Descent. Vojta získává 8 bodů. Profi! Vy jste si to vymačkal, já vám to nepřijdu. Je čas na další Amnesia, let's play boys. Tak, vybírá Vojta. Dej mi herní znalosti za 5. Herní znalosti za 5, dobře, to je žíla, která se teďka těží. Který japonský videoherní tvůrce stojí za sérií her, které byly považovány za... Ano? Hideo Kojima. Ano, je to Hideo Kojima, Vojta to já farmí. Já nemám žádný život! Klasicky. Předání mačka, ty ho vidět, ty vyšší stvědějí, ty ho. Tak, krucinál. Japonský videoherní tvůrce a Vojta hnedka ví, dobře. Vojto, vybíráš zase? Herní znalosti za 10. Ty vole, dobře, no. Takže herní znalosti za 10. Resetuju. Která videohra z roku 1997 vyvinutá Vernem Spectersem je považována za průlom v interaktivní právě... Ano? System Shock. Ne. Nejedná se o System Shock. Já mačkám. Sekce až 99, do prdele. Vojta ztrácí 10 bodů. Já nevím, název, vole, to je ta debilní hra na těch, vole, 30 CDčkách, vole. Jo, a Fluff byl druhý, takže Fluffe, co to je, co to bylo? Míst. Míst? Míst, krátký i. Míst. To byl první interaktivní film. A byla ta hra vyvinutá Warrenem Spectorsem? To nevím. Není to Warren Spector mimochodem, ne Spectors? Protože Warren Spector je tvůrce Deus Ex, nebo Spector. To nevím. Kdyby to nebylo Myst, tak jedině pak už Slávek Boura. Ty vole, ale System Shock byl, pak byla dvojka, ale Deus Ex bylo až 99, ty vole, co on udělal v 97. System Shock byl dřív, než 90. System Shock byl dřív, System Shock první byl 96 nebo 97, pak byla dvojka až 99, ale Deus Ex první bylo 2000 před 11. zářím. Ty vole, co on ještě udělal předtím? No. Já se neúčastním, ale 2000 byl Deus Ex. A nejedná se o Myst každopádně. Nejedná se každopádně o Myst. Já se vzdávám, protože on tady 97 na Wikipedii nemá nic napsanýho. Teď jsem to otevřel úmyslně, že už nebudu hlasovat, že to nevím, ale 97 tady nemá napsanýho Warren Spector. Spector jsem nenašel. Dělal Warren, tyhle. Já počkej. Mimo jako System Shock a Deus Ex, to je z Že mě ChatGPT podělalo. Je to Warren Spector a je to Warren Spector, ne Spector, to je jasný. A má buď prostě... Počkat, jakože Warren Spector a Warren Spectors? Ne, je Warren Spector a to je tvůrce Deus Ex a System Shocku. No. Dvou her, který byly průkopníci v Immersive Simulator, že? Ale tady tohle interaktivní vyprávění. Jo, já vidím. 94. je System Shock. A jo. A 97. nevydal nic Warren Spector. Okej, já se omlouvám, já si to budu muset fakt čekovat, protože ale koukám, že Deus Ex vyšel v roce 2000. Ano. Ale já jsem o 10 bodů přišel. Takže otázka že to fakt bylo na Deus Ex, jeho nejznámější hra. Já jsem přišel o 10 bodů. Jo, vracím ti to. Sakra, podělaný chat GPT, dobrý. Já jsem normálně Vojta, tvoje ten Mikuláš Tuček, kdyby mě potkal, tak mě zbije, že nevím, vole, jakou hru dělal Warren Spector, vole. V 94. Vojto ještě k tomu, o 3 roky dřív. System Shock první? Mm-hmm. Jo, to je hodně staré. Ok, tak Vojto, co tam máš dalšího? Tam pošleš? Tak mi dej mi popkulturu za 2. Popkultura za 2. Teď to bude on určitě. Jaké jméno, které dostal při narození Superman, ok. Počkej, při narození od lidských rodičů nebo od mzáku? Jako od svých Tak lidským rodičům se nenarodil, že jo? Ano jo, tak v tom případě je to Kal-El. Ano, je to Kal-El, přesně tak, Vojta získává 2 body. Já se přiznám, tak. Že jsem rád, že jsem to teďka nevymačkal. Chtěl jsem dát toho Clarka Kenta, viď? Jo, chtěl. Jo, mě to jest. Chtěl. To co nějaký záček. Vojto, ty vole. Vojta vybírá další otázku. Dej mi bizárek za 2. Bizárek za 2, dobře. Jakým přím... Tak, Fluffe. Teď to musí být Slávek Boura.
Podle mě Slávek Boura je bizár za dva. Ty se vždycky odkopeš a pak už se prostě jenom... Královna jako Tadeáš je příjmením Slávek Boura. Tadeáš Slávek Boura se jmenuje. Ale to je hodně Heisetovi. Já jsem jenom ohodnotil Slávka, že Slávka mohl být bizár za dva. Já jsem prdeli, ty vole. Žádný biznis, vole. Jedná se... Chce hádat ještě někdo? Jo, Vojta hádá, ano. Je to Tadeáš Kubinka? Ano, je to Tadeáš Kubinka. Je to můj oblíbený podcaster! A nebo? Jo, on je podcaster, aha, dobře. Hele, můžu mít přítele na telefonu, já potřebuji zavolat Sergejovi, jestli je to pravda. Počkat, co, jestli... Sergej nebo Sergej? No, zjistíme. Každopádně prosím, jdeme lovit ryby. Prosím tě. No. Tak. Pome. Vybírám opět? Ano. Vítězíš tak mi dej, pořád, tak prosím, dej mi popkulturu za 8. Popkultura za 8. Který britský herec stvárnil roli Sherlocka Holmesa v populárním televizním seriálu z let 2017, který ho prosil po celém světě. Nejde svakat. Tak... Nebojte nechci do Slavka. Tak dejte ruce pryč. Dobrý. Dajte ruce na to tlačítko. A jsi řeknu teď, jo? Já to stejně nevím. Není to Slávek Boura, Flufe. No já vím, že ne, tady... Teď. Ty... Dobře, Vojta. Je to Benedict Cumberbatch? Ne, ten byl ano... později. Ne? Jo. Počkej, jak ho tady mám? Je, 2017. Ano, je to Benedict Cumberbatch. Ty vole. Já nevím, jestli vole, mě tak jeden by dal Slávek Boura, druhý to nevěděl, prostě. Já jsem tentokrát popkultura... jasně deklaroval, že vím, že to Slávek Boura není. Byla no, popkultura za 8? Musíme Vojtu vyslat taky někdy na sluníčko, ty vole. Já nemám žádný život, ty vole, vemte mě někdo jakou akci nebo něco. Byla to popkultura za 8? Jo. Tyve, Vojta má pilně vystudovanou školu života, co? On zná všecko prostě. Já ještě konzumuju ty zábavní produkty a to je celý můj život. Jdem na to. Jo. Tak Vojto, tak co skonzumuješ za otázku další? A dneska ještě mám nějaký kalorie volný. Dej mi popkulturu za 10, seru na to. Popkultura za 10, ok, jste připraveni? Jsem který populární zpěvák s irskými kořeny stvar... Aha, teďka metla. Ty vole, ten zrzavej anál, jak on se jmenuje. Jsem to už... Ty vole, teď mi vypadlo jméno, jak jsem na to naklik. Game of Thrones. To už nikdo neřekne, že jo? No, ty vole, pojď vteřinu, dej mi vteřinu. Metla si tam teďko zpívá. I'm in love with your body. Až chvíli. Tam má být S jinak, ne? I've been a liar, been a cheat. Ty vole, ten. Tím ztratil právo pouště v autě rádio, když pojede za dědou nakupovat. Ty vole. Já to z toho chat GPT budu psát vlastníma slovama a ještě fakt. Ale už ho diskvalifikuju, už nad tím moc dlouho přemýšlím, tam určitě má na noze přilepenej mobil. No, a teď mě nechceli do chatu, takže ho neřeknu ani. A kdybych si vzpomněl, dobrý, pasuju. Takže metla minus 10. Počkám. A my nemáte třeba do chatu, ty já nejsem Vojtěch, abych se nechal radit chatem. Druhý nejrychlejší byl Vojta. Je to Ed Sheeran. Jak druhý ano, je to Ed Sheeran, přesně tak. Vojta si připisuje dalších 10 bodů. Je tam s lannisterskými vojáky u ohniště a přijde k ním Arya Stark. Jo, přesně tak. Ty vám si to pamatuje ještě, co se stalo, to je hrozně. Jo, a bylo to v 6. nebo 7. sérii. Tak. A ten den, když to vysílají, tak nejde. Ale já jsem v pohodě, můžeme dál. Dobrý, tak jo, Vojta vybírá další otázku. Metla má 55 bodů. Metlo, let's go, kde jsi to dál? A jo, on je Metla highlightnu, tady jsem si říkal, proč se to nepřidává Vojtovi. Vojta si bonzáku, vole, minus. Já to tam vyslata, vole. Já myslím, že to je tvůj věk, to vole, že tam píču. Tak, sakra. Ok, dobře. Dej mi popkulturu za 1, asi vyzobu ty jedny bodíčky. Popkultura za 1. Který z Avengerů byl jediný, co dokázal uklidnit? Ok, dobře, Vojto. Black Widow, Scarlett Johansson, Natasha Romanoff. Ano, přesně. Jo, řekni to ještě třema různýma stylama, paráda, dobrý. Nemáš žádný život.
Tak, pome. Kultura pome. Už tam není. Dej mi herní znalosti za jedna, prosím, ať mám rovných 50 bodů a pak končím. Proč to nemůžu mít já třeba? Promiň, a pak tam Flav, budou ty znalosti pomalej. Ze školy a tam ti určitě Flav dožene. Tak, herní znalosti. Jeden ten nejznámější videoherní sex symbol z 90. Vlastně no vidíš, že máš to, Štěpáne. A Slávek bude to radši chtěl říct, protože to řekl tak, jak jsme to vždycky říkali. Tomb Raider. Jo, přesně tak. Lara Croft. Všichni říkají Tomb Raider. Tomb Raider. Já jsem říkal ale tak, já je to správně. Je to správně. Mám získává jeden bod. Já mám ty špičatý prsa vypálený na sítnici. Vypíchli ti oči. Tak, Flafe, kterou otázku si vybereš, když máš teďka tu příležitost? Zeměpis za 10. No ty vole. No tak. Normálně zůstanou moje ruce tady, to ani nepotřebuji smakat. Tak jo, zeměpis za 10. Ve kterém státě se pěstuje 75% světových ananasů? Flafe? Na Havaji. Ano, je to tak, jedná se o Havaj. Flav, přitom není poslední. Přitom ananas není původní rostlina Havaje. Tam byla zavlečena, vůbec tam nikdy nerostla. Aha, zajímavý. A taky byla zavlečena na pizzu, jsem slyšel. Je to tak. Buďme tolerantní. Byla tam původní rostlina jak šunka. Tak jo, Flav, můžeš vybírat. Česká historie za 10. A chci zhasnout. Česká historie za... Pardon. Česká historie za 10. Jeden ze šlechtických rodů byl na konci 10. století vyvražděn. Tato událost je... OK, Flafe. Byli to Slavníkovci. Ano, byli to Slavníkovci. Další 10 bodů pro Flafa a Flav už je v plusu. Aspoň vás nechám. Protože obecné znalosti už nějakým způsobem fungují. Flafe, jaká otázka bude dál? Flafe, jak děláš to, že na doslova 80% otázek si zodpověděl Slávek Bouraj, tak seš nad metlou. Protože Slávek Bouraj byl původní zakladatel Slavníkovců. A tady Maťka, Šíren ho podělal. Okej, tak jo. Tak co bereš, tak dáme, chci zhasnout a dáme rychlost, tak dáme zeměpis za jedna. Zeměpis za jedna. Aha. Dobře. Karlovy Vary. Ta četla rychlý. Jo, je to tak. Snímat. Je to tak, Vojta za Karlovy Vary si připisuje jeden bod. Tak. Děkuji. Jaká bude další? Pome. Vybírá Vojta, samozřejmě, odpověděl jako první. Jo, promiň. Bizárek za... Dej mi 5. Bizárek za 5, ten tam ještě zbývá. Která z českých internetových celebritek byla nedávno pod palbou kritiky za špatné chování ke svému morčeti? Kubo Zachraňce. Shopaholic Adele. Ano, je to Shopaholic Adele, wow. Popadl ženu. Metla skoro mimo mínus. Ty znalosti jsou nepřeberné. Ano. Vybíráš metlo? Dáme si zeměpis za 2, pomalinku, ale jistě. Zeměpis za 2. Ještě už je září, že jinak je srpen bez Ade. Pavle, či než to přečteš, že já teďka, jak jsem byl u metli a vezl jsem mu to dárek narozeninovi, tak oni měli před dveřema takovou krabici a tam bylo napsané vaše morče. Asi objednali z internetu. Hadi potřebuje už rád. Tak. Aha, pořádná porce. Tak, jak se jmenují body, kde zemi protíná zemská osa? Pafe? A neříkej Slavik Boura. Dokázal bys to pojmenovat jinak? Oli. Jak se jmenují body, kde zemi... Ano, jedná se o zemské póly. Dobře, uznáme ti to. Bylo za 1, takže Flavci připisuje 1 bod. Za 2, tak ještě jeden bonusovej. Až tam byl napsaný. Kde? Ano, otázka zeměpis 2. To nevadí, bro, jeden. Jo, už to vidím, super, děkuju, paráda. Tak, Flav může vybírat. Dáme bizárek za 1. Bizárek za 1, dobře, zhasnem Flafa. Ve kterém pořadu zazněla legendární hláška Mačkáš mi hada, debile? Byl tam! To musím znát, ty vole. Výměna manželek. On to byl. Ano, je to výměna manželek, přesně tak. U Mačkání hada jsem bohužel nebyl. Dobře, Olala. Tak. Metla může vybírat. Za 8 historie. Historie za 8. Co významného pro český hokej se stalo v roce 1998 v Japonsku? No, teď jsem mač... Ty vole, ty to resetnul, já jsem to mačka ještě než to doče, do píči, vole. Píčo, jistě.
Ty vole, u tohohle já jsem byl, to vy si nemůžete pamatovat. U téhle otázky jsem slyšel, jak jsi mi v lednici odevřela Plzeň. Co víc jsem slyšel pro český hokej? Ne. Vyprodal jste samozřejmě Václavák a byli ucpaný samozřejmě příjezdovky do Prahy. Pasově, když já jsem svítil, dokud se to nedočetlo. Já se to nesetu pozdě, to je pravda. Já jsem takhle byl před tím. Vyhráli jsme Nagano, go! Ne, tohle nemůžeš uznat ani jednomu, chci novou za 8. Jo, novou za 8, kterou teďka vymyslíš, já jsem pro, já se vzdávám své dobré odpovědi. Dobře. Kterou jsi ty teďka vymyslel. Jo, dobře, já tady mám hodně. Ne, sám si vymyslí. No a hlavně resetuj vlastně mě. Okej. Dám reset teda a přečtu náhradní otázku. Tak roztomilý, jak se tady perete o těch zbývajících 5 bodů. Tak já bych byl obot nad Flafem. Tento český nápoj, jehož původní... Ne, počká, jsem myslím něco jiného, to není zeměpis úplně. Kofola. Štěpáne, co myslíš pod pojmem vyprodal se Václavák? Jak se kurva prodává jako lístky na ty vole náměstí? Neměli tam ani jeden trdelník. Tam ještě v té době nebyli. To byly v 98. to ještě Janek Rubeš nedělal o světu. Ne, v té době ještě trdelníky na Václaváku nebyly. Už tam nebyla ani jeden ke koupení. No, to neexistovaly v té době. No, však právě, no, mohl si skoupit, nekoupil. Pojďme dál. Slavek Bouda. Okej. Okay. Dobře. Jaké je hlavní město Kazachstánu? To by věděl Nikolaj Lazarev, a ne my, vole. To by viděl Borat, a určitě tam mají židli, protože já mám židli. Dobře, tak zkusíme něco jiného. Bajdovej česká historie. No, český historie. Jo, to je česká historie, a jsem píčus. No, tak Kazachstán je skvělý, vole. Nebylo to Astana, ale neměl jsem si jistý. Já jsem tak stále nemám. To není ale česká historie. Jo, máš bylo to Astana. Jo, je to Astana, mě to tady píšou do chatu. A já nemám chat. Šéf, ty vole, ty jsi dlouho neměl ban, viď? A víš, že tě můžu to zařídit i u ostatních. Už vím. No počkej. Astana je v Čechách, vole. Do hajzlu. Dobře. No my jsme typici nedostali. Dobře, už vím. Já to musím ukazovat, já mám Thora Havarda, co na mě míří pistolí, já to musím ukázat každou hodinu streamu, jak je průser. Během jakého století vládla Marie Terezie? Pafe? 18. století. Ano, jedná se o 18. století. Flav získává 8 bodů? Je to tak. Dobře. Tohle z tu rignutou hru přehne, vole. Píčo, vole. Zapomíná odklikávat lidi a pak vymýšlí debilní otázky. To resetování si budu muset ještě pořešit. To je taková betička. Tak poslední dvě otázky, ještě bude jedna sada. Tak, co vybíráš, Flofe? Mětlo, máš jedinečnou možnost se dostat do aspoň plus jeden bod, jo? Ne, ty vole, tohle je rignutá soutěž, ty vole. Žádný biznesku necháme ho. Česká historie za jedna. Česká historie za jedna. Jaká pro nás velice známá událost se stala v roce 1968? A 21. srpna 68 krám stoupili Rusáci. Nevím, jak to říct, ale začátek komunismu, nebo jak to... Vojska Varšavské smlouvy. A prostě jsem lidi nebo... Rusáci a já bych to uznal. Tyhle ty vole přesným výrazem, to se nebude. Má narovský, on to zná. Dobře, tak Metla vyhrává jeden, počka, byl to dva nebo jeden? Dva. Dva body. Ty vole, Metla je na nule, hezky. To mě to stačí. Byl to začátek komunismu, Karl Marx se narodil v roce 68. Počkej, bylo to za jedna. Ale nebyl to, vzpět, to nebyl začátek komunismu, začátek normalizační fáze komunismu, tak, že jo? No? Byla to tohle myslel. Nebuďme příliš hálklivý. Petlo, vybíráš, teda, no. Hele, ale vyprodal se v tom 68. Který z významných pražských disidentů strávil v komunistickém vězení celkem 5 let? Tak tohle je hodně otázka, o které může říct strašně moc lidí. Zeznáme jich, kdo Havel? Je to Havel. A Slávek Boura. A s ním strávil úplně stejně. Právě. Stačilo zmínit. Takže Metla... Aspoň jednoho.
je na jednom bodě, gratuluju. Pecka, kamoši, my jsme všichni v plusu. Let's go, zvládli jste to. A Vojta to zvládal nejvíc, měl tam asi dobré kategorie. Dal bych ještě jednu sérii, ono je to nakonec docela krátký. A máš tam tak něco, jako, co se týká jako relevantních věcí, kromě těchto sraček pro tyhle dva? Ale uvidíme, jestli ta druhá sada bude dost rychlá. Jako promiň, ale tam prostě nebude otázka za 10 bodů, kolik teďko stojí meníčko v Macu. Tak to bych taky... Wow! Wow! To okay. Bylo ostré. Myslím, ale, že... Hele, víš co, on mi to strane z prémií, vole, víš co? Já si myslím. Olala. Olala. Jak dneska se hraje o Pringles Triopack s ponožkama taky, takže... navíc ten fetchermík už nefunguje, ty vole, protože, vole, já podle mě jsem byl v Mekáči na poslední 3 měsíce častěji než ten Metla, vole. Tu máš ty šmejde. Stejně ti to nepomůže, minus odměny. Ty víčce, proč tam Revolta Quiz, to ne. To ne. Aha, už se to loadnulo, Franta to udělal dobře. Pavle, to ne, jo. Prosím ne. Jo, Olala. Přesně tak. Co je otázka za 10 bodů? Kolik firm jde udělat za 3 roky? Jo, asi tak. To je za jedna, vole. Nechte se překvapit, nechte se překvapit. Bude Slavik Boura. Resetujeme asi skóre, nebo, že bychom pokračovali, tak jak to je. Pokračujeme, je prdel. Budeme dělat hon na Vojtěcha. Dobře, třeba se to... Na telefon, protože Lukáš, ty vole, Revolta Quiz prostě vystřílí během asi 5 vteřin, vole, a pak jako mají odjede na Slovensko manažovat energetický společnost. Dobře, Metlo, vyhrál si poslední otázku, tak teďka vybíráš, co to bude? Víč scéna za 10. Jmenujte streamera, který se na NoPixel GTA RP serveru stvárnil populárního Bench Guye. Trošičku napovím, jedná se o kamaráda z Mongolda. Co místo toho dát tu otázku, jmenujte jedinýho člověka, který sleduje v roce 2023 GTA RP. A v té době sledoval třeba. Takže nikdo, jo? OK, jednal se o Mac Connella. Jsem rád, že to nebyl Slávek. To byl přesně on. Macula asi znáte, ne? Tak, Metal vybíráš novou teda? Za 8 scénu. Víš scéna za 8. Když za 10 to stále. Jmenujte zahraničního streamera, který během Fall Guys byl typický tím, že nemohl za boha vyhrát. Pojďte. Zahraniční, jo? Team Vaniční. The Deadman nemohl dát dlouho vin. Ano, přesně tak, je to Team The Deadman. Vojta si připisuje dalších 8 bodů. A Vojta vybírá. Měl jsem 50 000 lidí na svůj první vin. Krutky. Začínám čím dál tím víc vděčnější za svoje děti, ty vole. Jo, sleduju, nebo jmetlo. Určitě. Pojďme dodělat ten sloupec, ať mě to netrigruje, takže mi dej Twitch scénu za 5. Twitch scéna za 5. Který ze zahraničních streamerů dostal ban z platformy kvůli lidem, kteří volali šikanovali místa, které během svých live streamů navštěvoval. Vojta? Ice Poseidon. Ano, je to Ice Poseidon. Vojta si připisuje dalších 5 bodů. CX Gang Hard 7 do chatu. Já si stejně myslím, že ty otázky jsou hlavně pro Vojtu. Že jo? Ano, Twitch kategorie Vojta... je pro mě, když je to moje živnost. To je šílený. Tak... Metlo, prosím tě, ale ty vole, ta Twitch kategorie, nejseš náhodou ty Twitch manažer, jakože... Ne zahraničí exotu, co hrajou RPčko. Ty vole, ale tak jako povědomí o scéně, do prdele, přece musíš mít, ne? Ty si vytačí. Ty děláš komunikaci v angličtině na TwitchConu a prostě nejdeš do Bela. Řekl mi to jednu, že až budu mít některýho ze svěřenců, který se bude rovnat takhle velkým jménům, jako je Team The Deadman a ostatní, tak pak si budu hlídat i zahraniční scénu. Ty si myslím, že si budeš hlídat jenom tučný konto. Cashby. Ale... Metlo, máš tam přírodopis Revolta Quiz, sobě se znal si česká Revolt, místa, tam byste měli, měli dominovat vy, Fluff by ani nebyl tak daleko od Vojty, kdyby netrolil s Bourou. Pavle, Vojta vybírá další. Pavle, co je ta Revolta kategorie? To je fakt jenom Markus Revolta. Tak to zjistí, tak to zkus a zjistíš. Já se bojím, vole. Zasni Vojtu. Jo, zasni mě. Jo, sorry. Já jsem zase sebe. Tak. OK, pojďme, dej mi Twitch scénu za 2, dojedeme to, ať Metla zavře hubu potom hlavně. Za 2. Který ze zahraničních streamerů nedám době byl zadržen za vrání spory uprostřed New Yorku. Ano, je to Kai Senat, přesně tak. Tohle jsem viděl, já jsem to věděl, vstupoval, že jsem to věděl. Wow, OK. To první, která jsem z toho věděl.
Tak jo, Vojta je on roll. Vybíráš znova Vojto? Já mě ho deaktivuji. Jo, dal jsem mu dva body nebo ne? Dal jsem mu ty dva body? Jako, nedal jsem mi dva ne. body. Dva bodíky, deaktivuj, dvě scéna za jedna. Který ze streamy představil nový produkt s firmou Mad Monk a o jaký produkt se jedná. Wow, to ví metla, nekecej. No, tam je ten business aspekt. Ale který nový produkt? Poslední nový produkt, nebo první nový produkt, nebo... Ty vole, poslední... to přesně a pak stejně neví, můžeš to vzít? Poslední nový produkt. Můžeš to vzít? Tak to je nut, to je jak Nutella. No dobré, vole, víc. Tak vole, nový produkt, předtím měli Grinci a podobně. Ale říkáš knut, streamer, říkáš knut a knutela. No. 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 Říká. Co řekl? No. Tak to je špatně. LOL! Ha ha! Teď je ten twist, že se to nemenuje knutela, vole. Zkusí někdo jiný? Ne, protože jsem si myslel, že to je tohle, tak nechci minus bod. Zatím myslel, že to je tohle. No. Jedná se o Knuta a produkt se jmenuje Knutnut. Ano, Knut, jo, ne Knutela, ale Knutnut. Vybírá opět Vojta. Ty vole, tak jakoby musíme zjistit, co se tam schovává. Dej mi Revolta Quiz 2. Revolta Quiz 2. Který z miliardářů, co se pravidelně umístí v top 10 nejbohatších lidí na světě, nedávno prošel rozvodem a byla kvůli tomu jeho politice oslabena. Vojta ví. Bezos? Ne, nejedná se o Bezose. Já vím. No, jo, Fluff byl druhý. Ano, Fluffe, co to je? Ale nesvítím, aha. To byl Bill Gates. Ano, je to tak, byl to Bill Gates. Ty zatracený manželky! Fluff vybírá. Dáme obecné mám, znalosti za pět. Obecné znalosti za pět. Jaký byl název prvního umělého satelitu, který byl puštěn do vesmíru v roce 1957? Flafe? Sputnik. Ano, je to Sputnik, konkrétně i Sputnik 1. Tak to musíš vědět, je ruský kolaborant. Já jsem se na něho koukal, když vylítal. Láku vyprodaný, jo? No, ani jeden to první. Flafe vybírá další. Česká místa za pět. Česká místa za pět, to chce zkusit všechno, co tam je. Které město je spojeno s legendárním českým hrdinou Janem Žižkou. Vojta? Tábor. Ano, je to tak, je to, počkej. Je to Tábor. Jestli to neřekli nějak blbě, já myslím, že jo, určitě, ano, jo, mám to tam, je to Tábor, Vojta má pět bodíků. Ale tak. Jakoby Jan Žižka není nejznámější táborský rodák. Minimálně ne na Twitchi, aha, protože známější je Václav Kordus Koryčánek. 100%. To nepochybí. Tak, Vojta opět vybírá. Dej mi obecné znalosti za 8. Obecné znalosti za 8, aha, Vojta asi věří, tak. To znamená zkrátka UNESCO. Dejím, ale neřeknu, jakou... UNESCO. Flafa neunesu. Já nevím, co... Ty jsi ho tam nesl. To je pravda. Žužovej Flaf. Nikdo? Přesnou zvládku nevím. Tak nikdo. Jedná se o organizaci pro vzdělání, vědu a kulturu Spojených národů. Nebo to je taky United Nations Education Science and Culture Organization. Tak, Vojta vybírá znova. Kdyby tam bylo UNATCO, tak vím, že to je z prvního Deus Ex, který dělal Warren Spect. 94. Ach, no tak to tam dám příště, ať má Vojta zase vin. Takhle tak to je. Tak takhle to tedy bylo. Ty o tom pochybuješ? No, já jsem, to je už druhý úplatek, to je ten týden. Jeden byl Howardovi, abych mohl hrát jedinej Starfield, druhý byl Pavlovi, aby to vypadalo, jsem chytrej, když mám základku, že jo? Prostě, tak to funguje. Dej mi Revolta Quiz za 5. Znalostí. Revolta Quiz za 5. Mně se zasekl producer. Jo, dobrý. Revolta Quiz za 5. Tam pro jistotu oddělání. Kdo byl první miliardář ve světě a získal se bohatství před více než 100 lety? Nějakej Rothschild Soros. No, ano. Rothschild? Ne.
To byl nějak jeden africký Rockefeller, král. Podle mě to byl dřív Rockefeller. Africký král, a nebylo to před stolety. Prvním nejbohatším člověkem na světě byl africký král, který... Ale to bylo v naší měně, to se jako rozdíluje. Měně, Rockefeller. Rockefeller to může, ale nejsi přihláčený, ne? Já vím, já nechci ztratit body, tak to jenom jako vám Rockefeller to je. Já jsem trefil, jestli Rockefeller. Takže neskusíte ani jeden? Já jsem si je pletl. Zkus to, nebuď sráb, pojď. Máš 68 bodů, pojď. Mám si to vzít? Jo. Ty, ale to je moc easy, Rockefeller, podle mě to nebylo. Ty to za 2 body. Za 2 nebylo to za 8? 4 nebo jak tak, ne, 8 to nebylo. Za 5. Za 5 to je, za 5, no, nebo tak víc za 5. Za 5. Nevím, ale já nevím, jestli byl první. No, já vzhledem chat GPT, tak snad nekecám, ty vole. Ježíši Kriste. Warren Buffett to nebyl, to je 100 let zpátky do prdele, ani 100 let není. No a máš to špatně. To zase, že to bych Fulfovi vrátil prachy. Byl to Babiš. Bimbiš, man. No, já to nechci vzít. Dobře, tak jednalo se o Rockefellera. Do prdele! Vidíš to? Vojto. No, no. To já se nebejtil, já se ty dva prostě pletu, já jsem řekl špatný jméno. Tak, kdo že vybírá posled, zase Vojta? No, jestli jako se nebrat otázku, počítat, že furt vybírám, tak mi dej Revolta Quiz za 8. Revolta Quiz za 8. Je Jeff Bezos se stal jedním z nejbohatších lidí na této planetě díky své společnosti Amazon, jak tato firma začínala? Já jsem se přihlásil. Jo, ano. Tak teď řekni. Prodávali knížky. Bylo to knihkupectví. Planuji. Ano, přesně tak. Jednalo se o online knihkupectví. Přesně tak. Takže Fluff má 8 bodů. Kde tato firma začínala, bych řekl v garáži. Ano, to asi každá americká firma, no. Jak tak tomu nejbohatšímu muži podívej na Mansa Musu, když už tam seš. Dobrý. Tak vybírá Fluff tedy? Já dám přírodopis za 2. Třeba to přírodopis bude za 2. Přírodopis za 2. Jaký je největší oceán na světě? Dobře. Uf. To je tichý, to je jako, že je to tichý oceán, ale to je přírodopis? Je to tichý oceán, ale to je přírodopis? Já zpochybňuji kategorii, ale odpověď je tak tichý jako oceán. Je to voda, je to voda. Ano, je to tichý oceán, přesně tak. Jenom se jako si podívil, jako, to je všechno. Už je tak, Franto, taky ti to tak řve. A co já to řve, ale mě to nevadí. To je strašně way too dank, tyjo. Ale jako největší vodní pohra, kterou jsem viděl, byl Mácháč. Můžete si to v tom Chromu, můžete si to v tom Chromu tlumit, když tak, ve směšovači. Když si tlumíte Chrome, tak to bude víc potichu. Tak ty alerty nejsou tak spodu mě, ne. Tak, Fluff? Tak dáme... Já už vím, co se děje. Přírodopis za 5. A svítím, jo? Mě to hraje z toho... Ještě streaming PC. Přírodopis za 5. Přírodopis za 5. Je to tak. To způsobuje přírodní jev, při kterém se zemská kůra otřásá. Se dvě litografické věci se betřou. Jedna zajíždí pod druhou. Zemětřesení. Ano, přesně tak. Je to zemětřesení. Dobrý, a teď už mi to nevím. Tady jde si to koledovalo o nějakou super fatfobní odpověď, ale víš co, jako... Když se Fluff příliš přiblíží k Metlovi, vole. Proč ty na mě zlí? Metla má 5 bodů, to vypadá dobře. Jako... Kubo, proč si na mě zlí? Najednou nejseš nejtlustý z celé crew a máš toho radost a užíváš si to. A když jsem řekl, že se Metla přiblíží k Fluffovi. Tak jo. Máme ťa šoupejnou máma. Takhle to, co vybereš. Ne, Revolta Quiz za 10. Revolta Quiz za 10. Jak se jmenuje čínský podnikatel a zakladatel společnosti Alibaba, který si časem umístí v první tisíce nejbohatších lidí na světě? A jaká je... Jo, to nemusíte tu... To je jenom na flex, jako tu hodnotu mění. To není fatfobní otázka, ale... Můžu mluvit čínsky? Ne. On tě prostě zabanuje i na ty narozeniny, vole. Vole. Už zase, vole, jako pět let. Já bych měl smáznout. Počkej, Vojto, ty to nestreamuješ?
Jo, ale ty to můžeš svíst na jinýho účastníka, že to není vůbec moje show. Nech zabanovat mě, to bude hrůza. Už jsem to radši nestreamoval, jsem měl strach. Nikdo to neskusí, dobře. Já vím, o co se jedná, ale jméno si... Tak jo, tak jedná se o Jacka Ma. Jacka. Tak. Dobrá. Takže Metla vybírá znovu. Přijde dopis za 8. Až zbankrotuje, tak se bude jmenovat Jack Nemá. Nebo Jack Měl. Přijde dopis za 8. Který projekt je základním stavebním kamenem všech organických sloučení, zachází se ve všech živých organismech? Jestli nedává pozor. Prvek? Tak to přečti. Tak, ano, Vojta? Jiniš já ano, přesně tak, jinde. Je to uhlík. Je to já uhlík. Já jsem byl úplně jinde. Mě nešlo zmačknout. Vojta vás dá i na těch školních otázkách, hoši, já už nevím, já už nevím. Já fakt nechci vypadat, že to je rignutý. Hrali ten Starfield. Já nechci vypadat, to. Že to je rignutý, ale jako... Nějak mě to neulehčujete, hele. Vole, jakoby já si tě nemůžu za to, že jsem skvělý ve všem, na co sáhnu. Jsem Ken dostatečný. Karucinál. Já jsem byl... Také ne, co bude další otázka? Tak smutné. Ty já už nevím, co bych dál, já už nic nevím, já už reálně nic nevím, už prostě ty věci, které vím, jsou v prdeli. Dej mi obecné znalosti za 2. Obecné znalosti za 2. V 70. letech 20. století se stala tato nápojová společnost ikonou socialistického Československa. Štěpáne, tak pojď, to musíš vědět. Nápojová společnost? Jo. Ano, co je sakra nápojová společnost? Co byl ten drink? A to je Kofola, ale to není společnost. No ale kdo vyrábí Kofolu? Tak to fakt nevím, doufám, že ne Babiš. Aby to nebyla ale taky Malinovka, vole, protože v té době se nepilo nic jinýho. Tady nebylo žádný společnost. Tady to byl tak akorát pramen z posázavý, tyjo, ale jako společnost? Kofola jo? Ne, vyrábí Kofolu, Kofola AS, ne? Yes. Nejdou koupit normální akcie Kofoly, já myslím, že jo. Že nikdo to neskusí, no, jo? V 70. letech. No jasně, ale tak ty vole, nějak to muselo začínat. Nikdo to neskusí, jo? To byly státní podniky. A co kdybys to zmáčkoval, dal to tam místo toho, aby to dal. Mal se z Rockefellera a teďka dáš Kofolu? Tak se ukáž. Tak pojď. Ale, ty vole, a tak... Pojď. Budeš mě pejtit? Tak, je to Kofola? Ano, je to Kofola. Je to Kofola, Vojta si připisuje 2 bodíky. Ty vole, já ti, Štěpáne, když říkám asi ty vole, že si můžeš koupit jejich akcie, tak proč by ty vole byla ta stejná společnost v 70. letech? Kofola jeho, ty fakt normálně. Já fakt musel si oprášit účet na pražský burze. Si koupím jednu akci za 250 korun na tvojí počest, Štěpáne. Tak, dobře. Já jsem chvilku byl smutný, ale už jsem to překonal. Pojďme dál. Může přestat svítit? A jo, sorry. Děkuju. Jsi nebyla společnost Kofola. What the fuck? Kámo, teď jsem dostal největší dis v chatu. Vojta má takový štěstí ve hře, protože všichni ostatní jsou šťastně zadaný. Kámo, co to je? Jo, 78 bodů a hejtry, ty vole. Wow. Kámo, to je dorčení na vrcholu, je to osamělý. Bejt na vrcholu je to osamělý, fakt jako takovýhle backstep. Tak, orly lítají sami. Pavle, já nechci tě, protože jsi úspěšnej. To je daň, no. Jako hrát už ani nemusíš, Vojto, já si myslím, že tě asi nedoženou. Asi neskoušet to, nepokoušet štěstí je pro tebe výhradní strategie teďka, no ale musíš vybrat otázku. Já se snažím udělat svoje vlastní štěstí. Dej mi obecné znalosti za 1, prosím, děkuji. Obecné znalosti za 1. Která planeta ve sluneční soustavě má nejvíce měsíců? Tam jsem ještě nebyl na Starfieldu. Dobře. Saturn ne. Ten prstenec nejsou měsíce. Já se ještě kouknu, ale... Máš tam 2, které by můžou být. Mám takový pocit, že... Mars má 2, Deimos, Phobos. A Uran má nejvíc podle mě, protože má Europu, Io a to je určitě Uran. Počkej, nejsem přihlášen, ale se nemůžu přihlásit. Ne, počkej, ještě morduje mě. Aha, promiň. No, není to Saturn. -1. Prometlu. Mám tady jednou k tý tvojí kofolu. On je mrtvej, že to zabil.
Já tam nejsem, jak minus jedna? Ty jsi to zabil, ty jsi to diskvalifikoval. Au! Ha! Au! Co se stalo? Já jsem byl asi... Au! A jenom v té době... Já ho tam nevidím. Sladkokyselý sirup se pod názvem Kofo vyráběl ve farmaceutickém podniku Galena Opava Komárov. No, ale byla to kofola. Pavel to... To kofola. Ale to mě včet GPT. Ta umělá inteligence je zlá na tebe. 8520. Feedback. Ulala. To trošičku prohodilo, okej. Okay. Hey, já jsem dostal tak. 10, teď jsem vzal mobil do ruky a 10 minut zpátky jsem dostal SMSku od Michala z Medmonku. Jsem na tebe hrdý, že si uhádnul uhlík. Já dostanu příště, já dostanu my protein zdarma. Ty. Dobrý, co teda hádá? Chcete ta hádat ostatní? Já teďka nevím, kdo tam klikal. Já jsem klikal a mě to odkliklo pryč. Tak klikni. Uran klikal tak tvrdě. Uran? Ano. Uran to taky není. Uran to taky jak není, to? Takže minus jeden. Vojta zkusí. To nechceme říkat mému kamarádovi Gironovi Fizikovi. Vojta neskusí. Jedná se o Jupiter. No. A tamhle se osvědčeme nejvíce měsíců ve slunečním soustavě. Jsem tak hlupé. No, nebo chat GPT, já si to musím fakt čeknout. Tak, dobře, pardon, takže do výběral předtím. Zase Vojta? Ano, dej mi prosím, dej mi Revolta Quiz za jeden bod. Revolta Quiz za jeden bod, to je momentálně nejbohatší mužem planety. Takový bait, ty vole. Ano. Vojta Fischer. Já už zase bál, že Slávek Boura. Tyhle jako nejbohatší bude tyhle jako podle mě ta jako ropná familie ze Saudské Arábie, akorát, že oni nemají to jmění jako toho sečtení a listnutý ve Forbesu. No. Já si myslím, že to bude ten mexický, já nevím, jak se jmenuje, ten mexický majitel těch médií a všech těch sraček okolo. Elon Musk už to není. A nebo Slávek Boura. Taky ne, a Bezos taky ne, takže teď koho je všechny přeskočil. Já myslím, ten Ind nebo ten Mexičan. Putin do té doby, než vyskočí z okna. Jo. Takže někdo je zkusí, jo? Já jako tohle to už jako nesleduju, no. Já jsem viděl, jak jsem přetahoval prostě ten Musk s Bezosem, ale teď už se netroufnu. Dobře, jedná se o Bernarda Arnolta. Miliardář z Francie. Tak. Ty vole, jak může být někdo z Francie úspěšný? Olala. Nebudu to říkat, protože už by Pavla určitě zabanovali. Módní značky. Jo, takže má Louis Vuitton. Vado, myslím, že Dior, teď se nejsem jistý. Jo. Okay. Ty vole, Pavle, mě tady vole do chatu píšou fakta, který ty máš ochytaný. Teď mi píšou, Jupiter už není planeta s nejvíce měsíců, který soustavě. Z prvního místa jí sesadil Saturn, u nějž vědci objevili 20 doposud neznámých satelitů. Celkově jich tak má 80, tady chobíjá 89. Ty vole, ty sám tu chat GPT máš podchycenou. Ale satelit není měsíc. Dobře, tak Metla dostává to. Metla dostává bod a Flav taky Flavovi ho toho odendávám ten mínusový. Ježi, proč jsi mi ho odendál? Já jsem ho neviděl do... Já ti ho vrátil, Flave. Pak se mě vyplí a pak se mě ještě vyplí. Já teďka vůbec nerozumím, jakože... Já se umlouvám, to bylo šitý horkou, jo, jsem nestíhal. Dobrý, to jako boj to vybíráš. Dostatečně stačí přesvědčivě říct, že můj chat říká. Můj chat právě teďka říká, je, že... A pak, že to není rignutý, prej to ptali i Pavlovi do chatu. Morčátka je Slávek Boura. Pavle, já bych chtěl využít tady, jakoby to, že mám hodně bodů a můžu zdržovat, já bych chtěl využít tenhle segment na to, abych připomněl tvým, mým i Štěpanovým divákům, že je 1. září, což znamená, že oficiálně začala akce jménem September, kde můžete prodloužit saba až na půl roku s 30% slevou a mít předplatěný svoje oblíbený streamery za pouhých 70 korun měsíčně. To je nejlepší cena, jakou celý rok budete mít a měli byste to využít tak. Všude. Je to tak. Já už jsem to docela dost využil. Já děkuju za všechnu podporu, co jsem dostal během těch 29 hodin, co vysílám. Takže jaká ještě... otázka to bude, Vojto? A jenom jakože už asi čekají lidi na tu Pummel Party. Jo, chápu. Škola za jedna. Škola? Ty jsi tam vzala škola? Ne, a jo, přírody jsi přepsal na školu. Dobrý, no, takhle mě podrejt do píči. Z kolika kostí se skládá penis? Koho? Dobře. Boner. Koho? Ano, koho? Koho? Lidský penis. Tam bych řekl, že žádná, ne, ty vole.
Tak se pojďme podívat. Ukaž to, Vojto! Ano, je to tak, Vojta. To byl ten zvuk, kdy jsem si sundal kaloty, ty vole. Jde to udělat, IRL. To bylo skvělý. Tak, Metla dostala další bodík a vybírá další otázku. Škola nebo přírodopis? Můžeme druhej. Škola je to to samý. Okay, je to přírodopis, já... prostě, ale byl tam ten tichý oceán prostě. Ale no, já mám otázku na muže. Když v penisu je nula kostí, jak je možný, že si ho můžeš zlomit? Protože to máš tak napnutý, že to vám taky zlomíš. Zlomit ne, může ti prasknout ve švu. Škola za 10. Škola za 10. Je to 10 nutý je? Jmenujte člověka alespoň příjmením, který objevil penicilin. No. Fleming. Přesně tak, ano, ano. Je to Fleming. Je to Alexander Fleming, jestli se nemýlím. Alexander Fleming, ano. Tak, takže Fluff dostává 10 bodů, kdyby to netrolil, tak by určitě byl těsně za Vojtou. Tak. Můžeš vybírat, Fluffe. Česká místa za 1. Česká místa za 1. Kde se nachází nejvyšší hora České republiky Sněžka? No. V Peci pod Sněžkou, Krkonoše. Ano, přesně tak. A délku. Krkonoše stačily. Fluff vybírá zase. Česká místa za 2. Hlasni mě. Sorry. Česká místa za 2. Jak se jmenuje město, které je spojeno se slavným českým skladatelem Bedřichem Smetanou? Ano. Litomyšl. Ano, je to Litomyšl. Fluff získá dalších 5 bodů a zase vybírá. Za 8. Zasni mě. Česká místa za 8. Jak se jmenuje město, které je centrem českého sklářství a známé svými vánočními trhy? Vojta tam určitě byl. Jaký myslím, ale mám strach to dát. Jakoby já vím, ale nechci to říct, protože nechci být za píču, když to řeknu blbě, že jo? To já mám ten stejný pocit, ale ty si to můžeš dovolit, pojď. Jo, já si to můžu dovolit. Já zkusím Jablonec. Mhm. Ne, není to Jablonec. Já jsem taky chtěl Jablonec. Taky jsem chtěl Jablonec. Vojde, já tě nenávidím, Štěpáne! Ale já jsem ho taky chtěl! Ale víš to takhle, sklářství jasně, vole, ale vánoční trhy jako v Jablonci rozhodně nejsou pro fláky. To je pravda, to je pravda. Ale seš můj hrdina, já jsem chtěl taky. Já jsem, víš, co mě říkal, třeba to jdu riskovat, tak jsem to tam... Jo, zvládl jsi to, je to bude hezký, taky jsem chtěl dát Jablonec. Jablonci dělá hezkou bižutérii, ale jako asi centrum to není, no. Ono taky Jablonec je centrum tak nějak ničeho, tam nikdo není. Počkej, Jablonec je centrum? Má centrum, ale centrum není jako opravdu ničeho. No. Tak jako Brna metropole, že jo? Tam nemají metro, tak je tam. Nikdo další neskusil. Jedná se o Harachov. Tak. Skutečně? Vybírá Flav znova. Já nevím, podle ChatGPT, kurva, se to nestíhal do prdele. Já jsem teď strašně překvapený, že jako fakt Harachov, jako... Já bych čekal, že to bude jako buď ten Jablonec, nebo Novej Bor, nebo něco, nebo já nevím. Dobře. Sklády by třeba v Poděbrady, a to je jedno. Česká místa za 10. Pojď. Ale podle ChatGPT ne, opravdu. Tak to jsem se pletl, pardon. Ty vole, vem si jako prostě, že by si třeba jezdil na zájezdy, podle ChatGPT by to ukázalo Eiffelovku v Londýně a Big Ben, ty vole, prostě jako v Paříži. A jako bylo by to zajímavý to hledat, bylo to také jako forma geocachingu. Geocaching s památkama, jo. Dobrý, dávám česká místa za 10, které město je známé svým českými skly vyráběným 18. století. Počkej, to je nějaký, to se nepovedlo. To tam nemůže, já jsem tam nedal zase skurvený sklo, ty vole. Hele, bouchni tam ten Harachov. Dej to tam, dělej. Harachov. Ty jdeš. Seš můj hrdina. Hlasuju, ať je to Harachov. Teď to bude nový bor. Není to. Jaká je to odpověď? Teď to musí Harachov. Není to pro Harachov. Není to pro Harachov. Otázka předtím byl nezvíš. Harachov je známý svýma sklárnama. Teď to je nový bor, sleduj. Tak co, Pavle, co to je?
Je to železný brod v okrese Jablonec nad Nisou. Železný brod? Mě tady píšou do chatu, jsem z Harachova, žádný sklotu nemáme. Železný brod? Ty vole, tam mají koupaliště možná tak a cigány. Kamo, železný brod, tam nemůže být bižutérie, teď tam jsou samý cigáni, ty vole. Kamo, já mám kámoše ze železného brodu a ten chodí venku, má je, když jde máma na nákup s boxerem, ty vole, jak by tam asi mohla být bižutérie. To nemůže jmenovat železný brod. Už tam mají vyloženě skleněný městečko, ty vole. Vyloženě tam mají skleněný městečko. Železný brod se představuje v nejrůznějších propagačních materiálech jako město skla. No, dobře. No, asi, no, oni se to snaží promovat, aby se zapomnělo na ty obyvatele. Na to, že už ti chtěli přejmenovat na sběrný brod, vole. Wow. O můj kůlava. OK, OK. Dobrý, no. Paráda, takže... Miluju ChatGPT. Že tohle netrefil nikdo. Počkej, ale ChatGPT, já musím dělat víc jednoznačný odpověď, to je prostě takový subjektivní. Ano, ano. Já jsem rád, že vybírám. Ano. A metla svítí. Obecný znalosti za 10. A za 8. Která planeta ve sluneční soustavě má nejvíce... Počkej, co? To tam není znova. To tam není znova. Počkej, jestli to... Přestože ta otázka už byla, tak stejně... Proč to tam je dvakrát? Protože jsi mi to poslal dvakrát. Já to nekontroloval. Ono to bylo za jeden i za 10 bodů. No? Ne. To je takový bonus. Počkej. Počkej. Ale my jsme to se skládá penis, jaký je největší oceán na světě, co způsobuje přírodní jev, jaký je nejvyšší... Moc! Fixněte to, fixněte tu soutěž, moc! Počkej, tam má bej... Frantury, to máš... Harachov, dej tam minus 13. Harachov, rozhodně Harachov. Proto já jsem ti do přírodopisu poslal 6 otázek. Ale tohle jsou obecné znalosti. A to je ten přírodopis, jak tím tichý oceán. To tam fakt je dvakrát, já se posledu. Ano, to je ten přírodopis s tichým oceánem. Ale je v pohodě, Přesně hodin si nespal, my jsme se všichni bavili a to je nejdůležitější. Počkej, já vymyslím, počkej, ChatGPT, já vymyslím něco jiného. Harachov. Ne, vymyslím bez ChatGPT, mi otázku od odpovědí. Vymyslí otázku. Se soutěže z obecných znalostí. Já se posedu, já napsal mě vygeneruje tu otázku, napsal to zase s tou sluneční, s tou planetou ve sluneční soustavě. Teda planeta ve sluneční soustavě má největší počet měsíců, odpověď Jupiter. Jupiter nemá největší počet měsíců, Saturn. Pavle, můžu něco poprosit? Máte pravdu, omlouvám se za nepřesnost. Správná odpověď na otázku je tedy Saturn. Kolik těch otázek bylo blbě všeobecně? Oni nám se vrali body a ještě to tam. To nevadí. Mýlíš se, správná odpověď je Slávek Boura. Jano, omlouvám se správné informace, předkudy odpovědí vaše odpověď. Slávek Boura není spojená s otázkou o počtu měsíců. Ok, zase tak blbej není. Dobře, já to potřebuji vygenerovat teda znova. Neřeš, to jdeme na Pavlo Party, stejně se na tom nic nezmění. Zábava to byla skvělá, vole. Tak jo, ale já to nechci mít uzavřený takovou hovadinou. No já jsem zvolil, tak říkám, že je to Harachov. A! Jo. A, počkej, já vím. Tak. Tohle bude dobrý, jo? Jste ready? Slávek Boura. Jako bude ještě otázka. Jaký projekt tvoří většinu složení zemské atmosféry? Uhlík. No. Ano, je to dusík, Klav získává 10 bodů. A jenom o 20 od Vojtěch, jako... Klafe, ty bys vyhrál normálně. Já jsem vyhrál, protože jsem s kamarády. Já jsem strávil večer s kamarády a se svým kamošem, co má dneska narozky, a přeju mu všechno nejlepší a užil jsem si to.
Jo, děkuji. Já se omlouvám za technické problémy. Pořád je to taková beta, je to poprýce to online. Pavle, vždycky něco tady takhle tak jako řídit, až jenom 30 hodin nespal. Jako bylo to skvělý, zvládl jsi to perfektně. Já jsem spal 4 hodiny, jo, ale jsem trošičku... Čeba, to bych radši nespal. No. Já bych proto měl feedback, vysadal bych se na AI. No tak já, to je asi jasný úplně všem, no. Dal bych sem nějaký... Myslím, že u takových jednoduchých otázek to jako bude vědět, ale... Timer by byl fajn a ve chvíli vyskočíš do menu tak, aby si to nemusel mačkat, aby se automaticky resetovalo to mačkadlo. Jo, jasně. Jo, to je pravda. Příště, no. Jestli teda budu příště pozvaný, tak jak teďka Vojto tam měl ty otázky schovaný na míru, mě dej, kdo prosím tě moderoval pořad rande. Vím, kdo to by. Tak jo. Tak jo, já vám děkuju. Děkuji, že jste se zúčastnili. Určitě, až to vyladíme, zase bude další verze, no, tak... Tak vás pozvu znova, budu rád, když přijdete. Samozřejmě, myslím, že jste vy nebyli ani v sociochatu, tak můžete zkusit někdy ten sociochat. Ten je dobrý, že se to dá propojit s vašema Twitch kanálema, takže se do toho může zapojit chat. Mm-hmm. Všichni moji tři diváci. To bylo super. A i to bylo, že to prostě bylo tak moc profi, tak tomu dávalo ten punc. Bylo to skvělý, Pavle. Děkuji, že jsi mě pozval. Děkuji za feedback, děkuji, že jsi přišel. Bylo to parádní, počkej, se... Děkujeme světu za úplnou inteligenci. Dobrý, já to musím vypnout, to nedává internet, ty fluffový webky, ty vole. Ne! Promiň. Je to normálně začal lagovat stream, jak jsem to měl puštěný tady dvakrát. Ti za to proto se začal stavat Pummel Party. Mně se ještě stahuje furt ten, ty vole, Starfield přiblblé. Aha. Jestli ti za to oblouvám. No dobrý, tak jdeme na to. Čeká někdo na nás? Ne.